kapela má dneska narozeniny, svoje první, takže jsme je upekli do hort. Doufáme, že to bude podle hospodského gusta. Takže všechno nejlepší kapele Deza bude. Doufáme, že se vám líbí. Podle mě nás tímto šlape. A teď bych poprosil celou kapelu Deza Bura, aby si šla spolknout svíčku. Chlapečky, pojďte si to spolknout! Takže ještě jednou všechno nejlepší pro Deza Buru. Líbí se vám? Tak jeho koncert byla pokračovat. George pravděpodobně budou budovat mezi váma.